Ale už to, vy jste měl tam, to koleno, nebo no, co jste měl? No, tam už jsem nehrál, tam jsem tam zkoušel, jestli náhodou to půjde a vlastně za 3 měsíce to nešlo. Takže nešlo, jsem, jo. Takže a jsem, jak to máte dneska s tím kolenem? No, už je to máte ještě horší, no. Co? Je to ještě horší. Hraju hokej. Co? Hraju hokej. Hrajete hokej, no, jo? Fotbal jsem přestal a tam to jde, hokej, paradoxně to jako, to jde. To nevadí. Ale oni vám to pořád nějak operovali, se pamatuju matně, furt ujfaluši koleno, koleno ujfaluši. A no, nespravili to. Nespravili to. Ne, no. A co to je, jak je to možný? To bylo hodně opotřebovaný. Jo. Mm. A co jste dělal, vy jste? No, tak 18 roků. 18 roků? 18 roků jako v tom profesionálním fotbale. No, to je pravda. To je, bylo toho dost, no. To je pravda. No, ale tak vy hrajete hokej a fotbal jste nechal bejt. No, chodím fandit. Fandit? Tam u nás, na dědině. Na dědině? No. Tak kde? To je ve Staré Vsi. Ve Staré Vsi? Jo, už tam hrajete fotbal? No, tam jsem ještě hrával, ale už nehrávám, už jsou ti kluci mladí, rychlí a už nechci to není, jako blbec. To no. Není ono. No a vy, když jdete na fotbal, když říkáte, že teda fandíte, tak jdete s tátou? Nebo sama? Teďka už moc ne. Moc ne, no, tam bude asi někdo, já, no. Tam bude někdo zajímavější asi, ne? Ne, to ne. Ne. A tatínek má nějaký přednášky výchovný k vám? Hm? Vůbec. Vůbec? Vůbec ne. Vy necháváte holku ladem? No, tak to zase ne, ale tak chodí s kámoškama. Že jsem zodpovědná. Říká vám. No, no, to, ne, takže... no. To uvidíte, jak vypadají ty kámošky. No. Čekám, kdy to přijde. To je, tak já to neznám, já dceru nemám, ale a jsem rád teda. Jsem rád. Já bych zatím... na tom byl nervově špatně asi. Takhle ono možná to přijde, zatím jsem klidný. No tak než se objeví nějaký. No, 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 no. A já to asi mám po otci, ten nenáviděl každýho chlapa u mých sester. A vždycky říkal, jestli jsem ho viděl a co jsem mu říkal. A říkal, jako jsem říkal, to je hajzl od pohledu. A když jsem se ptal, jak na to přišel, říká, vidím mu to na očích. No. Ale tak vy nejste asi tak asertivní v tom, ne? No, tak já to nemůžu říct, protože vlastně Kačka mi ještě nikoho nepředstavila. Ještě nic nebylo. Nebylo nic. Takže... nic nebylo. Takhle, tak vy až si představíte až nějakou vážnější známost, ne? No, oni nebyli ani ty. Ne, ale když nevá... bude, tak nebudete s každým klukem chodit domů, to byste no, se ulítala, že jo? Ne, tak se počkáš, to bude trošku co jako mít smysl, tak v plánu, na oběd no. Nebo tak. No, a tatínek připraví oběd a... No, jako sám jsem zvědavý, jak to bude vypadat, no. Jo, nemáte zatím žádný plán? Ne, nemám představu, opravdu. No a tak, a jak jste to dělal vy, když jste byl mladý a představovali vás rodičům? Nebo vy si vás vůbec představili, já nevím. Já jsem to měl takový rozlítaný docela. Jo? Jsem rozlítaný, jako že jste byl v hodně rodinách, nebo? No, jako že jsem právě do žádné, jako skoro se nedostal. Nedostal. No tak to vám rozumím, já taky ne. Mě ukazovala jenom z okna a nepustili mě. Já stál s hárem dole, co je, a ona dělala už nic a zavřela okno. Tak to znám trošku, tak jste se taky nedostával, jo? Moc ne, no, opravdu. Ale tak na druhou stranu, vy jste byl perspektivní, pak když jste byl fotbalista, tak to a nemohl být. To už se nedostal do žádné, no. To už jste se nedostal do žádné. To už bylo ještě těžší, no. Jak těžší? No tak to jsem byl rozlítaný ještě víc. No tomuhle vy říkáte rozlítané, jo, jo, jo. Tak to já nebyl takhle rozlítaný jako vy, ne. Ale a už máte přehled, v kolika zemích jste hrál? No v Německu, v Itálii, ve Španělsku, v Turecku. V Německu, jo. A nejlepší to bylo kde? Co se týče života, tak asi v Itálii. Hmm, to věřím. A fotbalově a z mé strany určitě bylo Španělsko nejlepší. Jo. Jste hrál Atletico Madrid? Ano. Co, že jo? Jsou hvězdní týmy, kde vy jste hrál. No, dobrý to bylo, no. Dobrý. A přitom, že jo, vy jste se tak jenom narodil a kopal, ne? Tak jako, kopal jsem o 4 roků, no. Ne, ne, ale jako... Měl jsem tátu, který byl hrozný pes, který mi dával teda pořádnou sodu. Jo, jako chtěl, abyste trénoval, nebo co? No, chtěl bych byl lepší než všichni, hrál jsem od to mě chtěli taky, nepovedlo se, no. Hrál jsem o 2 roky staršíma, pak jsem hrál ještě za ty mladší, za tu svoji věkovou kategorii. A jako dával mi, jako fakt mi jako nadával, když jsem hrál špatně a tak dále. No, kolikrát tak, to nebylo příjemný, ale já jsem hrál zároveň právě i hokej, ve které jsem byl velice průměrný. Jo. No a tak jednou jsem jako byl takový už z toho špatný, že jsem mu řekl, jestli mi bude jako takhle dávat jako před lidma na hřišti jako takovou sodu, takže jsem mu na to
že se na to vyserete asi. To vyseru, no. Si umím představit, no. A že budu hrát ten hokej, no. No a dobře, a kdy to začalo? Kdy byl ten první moment, kdy jste jako si říkal, to začíná velmi dobře? Tak první moment byl asi ve 13 letech, když jsem odešel z domu do Olomouce, už no, do 8. třídy. Do 8. třídy do sportovní školy, ale tam jsem odešel, jako, že jsem byl talentovaný z toho našeho Moravskoslezského kraje. Jo, do školy sportovní. Takže bylo nás tam, jako, bylo hodně. Nás tam hodně a tam jsem začal poznávat, že ta konkurence je opravdu velká, ale nepřemýšlel jsem absolutně nad tím, jestli budu někdy hrát za A tým Sigmy Olomouc. To přišlo až vlastně v nějakých 17 letech, když jsem dostal nabídku na profesionální smlouvu, tak pak... No, to jste dostal už na té škole? To jsem dostal v Olomouci, no, to jsem dostal ve 4. ročníku. Aha, no tak to byl ten první úspěch. To byl ten první takový ten moment, jsem si řekl, no, tak možná bych opravdu si mohl vydělávat tím fotbalem. A je pravda, že takhle začíná spousta fotbalistů a pak z toho nic není klidně, to že jo? Že to začne nebo chvíli mu to jde a pak ne, no ale tak to nebyl váš případ. A mě vždycky fascinovalo u vás i to jméno, ono se to dobře tak jako vyjímalo, Ujfaluši, ono to vypadalo, že tam máme už cizince trošku. Je to maďarské, no, ale máme vlastně rodinu v Rumunsku, no. V Rumunsku, aha. Je to maďarské, znamená to tuším Novovesničan. Novovesničan, no, aha. Ale jako rodinu naši jezdí, nebo byli tam asi třikrát, čtyřikrát v Rumunsku, aha, rodinu. Já tam ještě nebyl, no. Za těma příbuzným. No. A vy dneska moc necestujete? Cestuju docela dost. Jo. No. Jako turista? Turista, no teďka už je pracovně zase. Jo. Teďka už je pracovně. A co děláte teď? No začal jsem spolupracovat s agenturou, která mě v podstatě provázela tou mojí kariéru od nějakých 28 let. Aha, takže jo. Takže s nima, takže jezdím po fotbalech, i tady v Česku, i v zahraničí. A vy hledáte hráče? Nebo? Hledáte mladý hráče, šikovný, anebo se staráte o to portfolium, které máte? No a to mě zajímá, jak se hledá třeba ten hráč. Sedíte na tribuně, koukáte, jak hrajou, že jo, a říkáte si, tenhle je dobrý, tak si napíšete, jak se jmenuje, jo. No, tak přece jenom za ty roky máte spoustu kamarádů po té České republice, takže vždycky vám dá někdo typ. Nějaký typ, hele, je tady šikovný klučina, aha. Má 15, 16, někdy 13. Protože těch agentů u nás je docela dost, jo. Na tak malou republiku. Aha. Takže člověk, když někoho objeví, tak zjistí, že je třeba desátý až. No to si představuji, jak sedí ten 13-letý kluk a říkám, tak jaký máte nabídky. No. Tam sedí půlka první ligy a říkají, my ti dáme byt a tohle. A ono nám říká, dobrý vy. No. To ne. To většinou jste s rodičema, ale... Ti už jsou třeba domluvení s někým jiným, že? Rodiče, no. A je to moc brzo za mě. Jo. No, protože ve 13 letech to nevíte. Někdo vám vyroste rychleji, někdo... Já vím, ale oni se bojí, že pak bude dobré, už o něj přijdou, že jo? To je možný. No. Tak to prostě je, no. No tak ale to vy máte výhodu s tím hraním, když hrajete takhle od dětství, tak jednak máte tu zkušenost a jednak to může být i výhoda, že se v tom oboru můžete chytit, no. Uvidíme, no, tak chtěla bych určitě. Jo, no a teďko, když hrajete, vy hrajete v seriálech, že jo, tak co jsou takové vaše postavy? Vy hrajete samozřejmě mladou slečnu, ale jako naivky, nebo? No, tak ze začátku mám pocit, že ta moje postava teďka, co hraju, tak byla taková jako trošku mrcha, bych řekla. Trošku mrcha, jo. Trošku mrcha, no. To je zajímavé, ale... že vám to dávají, že jo? No. Přemýšlela jste o tom někdy? Radši ne. To je taková zvláštní, já jsem o tom taky ani nepřemýšlel, já hrál jenom šmejdy vždycky. Ale jako ani jsem o tom nepřemýšlel a ani jsem si neříkal, proč bych nehrál. Já taky ne, no. Taky ne? Ne. A teďka už ne, ale teďka už nejsem mrcha. Ne, teď nejsem mrcha. To spíš taková chudinka, no. Jako chudinka? V jakém smyslu? Jako... Taková jako... Jako přiblblá nebo co? No ne, taková trošku jako, že... Jak kdyby jí týrali, jako. Jo. Jako kdyby týra, jo. Že si nechá na sobě dříví štípat trošku, jo. No to přejde, tak my se ty figury taky vyvíjejí, jo. Uvidíme, kam to půjde dál, no. No, ale no tak druhá pravda je, že na herectví žádnou školu mít nemusíte, tam stačí, když vám to půjde. A v nejhorším si uděláte ty práva, no. No.
Tam je to takový, tak jako, že pak máte práva, což má hrozných lidí a pak taky dělají třeba klidně něco jiného. To mám v plánu, no. Nebo jako... To máte v plánu? Uvidíme. Že byste dělala ne, práva nemám, pro to, abyste něco vystudovala, ale pak byste dělala něco normálního. Jako. No. No tak vidíte, to on jako si je taky vědomý toho, že jo. Jo, jo. Nic neplatil, ale ta částka nesedí. No a ono to trošku je podobný, ten sport s tím showbiznisem. Trošku. Jo? No, je tam ta veřejná známost, že jo. Jenom tady je to, ten sport má něco v sobě regulérního v tom, že teda jsou výsledky sportovní, to v showbiznisu není. A o to je to někdy horší. No, ale to je jedno, tak když vás to k tomu tahne, tak budete šťastná, když to budete dělat. Je. Táta bude chodit se na vás dívat. A divadle byste chtěla hrát taky? Divadle moc ne, to mě nějak neláká. No. To vás neláká? To mě neláká. Já bych chcete být na stadionu spíš, jo? Nebo... No. Ne, spíš filmy, no, a seriály, jako. Jo. Jo, jo, jo. No, tak třeba vám to nabídnou divadle taky, tak až to ochutnáte, třeba se vám to bude líbit. To bude líbit, no. No. No a prosím vás, vy jako od dětství jste musela být vystavená tomu, že kluci ve škole věděli, že jste dcera fotbalisty slavnýho, ne? No tak co říkali? Já jsem to nějak neřešila. Ne, ne, ale tak jako dávali vám najevo, že teda táta jako je slavný. Ani moc ne? Ne. Moc ne. Jako, tak ne přímo mě, třeba ostatním, jako jo, že se o tom jako povídá. Jo, že to je ta. No, tak trošku, no, ale jako mě ne přímo. Vám přímo ne. Já jsem nikdy nějak se o to jako nezajímala moc. Jo. Naštěstí. No, ale tak vidíte, nakonec dneska sledujete fotbal taky, takže to máte trošku v rodině. Určitě. No, a vy chodíte jako na ligu i? Chodím, jo. Chodím, no, právě, na zápasy normálně. Jo, máte asi protekční místo, že jo? To bych neřekl. Ne, to nejste schopný to zařídit, otce? Fakt ne, ne, jsem rád, že dostávám jako lístky. Když jdu na Spartu, tak vždycky se spojím, buď s Mírou Barankem, nebo přímo s Tomem Rosickým, takže dají mi jako pěkný lístky, ale to, že bych měl nějaký fixní místo, to ne, permanentky jsem si nekupoval, takže... No dobře, a proč byste si kupoval taky, jako ježišmarja, tak jste tam hrál, sice nedlouho, ale hrál. No, nehrál, no, jako, ale jo, máte pravdu. No. A na Slavii by taky mohla jít, na Slavii, ne? No, tak tam chodím spíš jenom já už. Jo, takhle, vy chodíte na Slavii. Já chodím na Slavii, na Spartu, na Bohemku, se ve finále na Olomouc, kde jsem začínal. Takže teďka jako ještě v rámci té práce teďka vlastně chodím na každý fotbal, co jsem tady. A do Olomouce se občas jedete podívat? Ano, ano. Jezdím velice rád do Olomouce se podívat. Jo. No bodej, tak o tamtuť fotbalově jste vlastně. Přesně tak. Jo. No a teď jim to tak nejde, ne? No tak myslím si, že asi pomýšleli na poháry, ten závěr si jim nevyvedl, ale spíš budou muset přemýšlet nad tím, jak nahradí Chytila, který odešel do Slávie právě, no, protože to byl takový klíčový hráč pro ně, hodně gólů, takže uvidíme, co vymyslí. No a prosím vás, co tomu říkáte, tomu našemu fotbalu třeba z hlediska těch rozhodčích? Já se na to proto nedívám, protože vždycky si říkám, a tady budu vidět zápas a pak si přečtu v novinách, co to je za šmelinu zase. No mně se zdá, že to je čím dál tím horší. Jo? No. No mně taky. No. Ale to jako... se mi zdá pořád už asi 20 let. Si říkám, to je ještě horší, než to bylo, protože no, já bych se na to koukal. A tak těch 20 roků zpátky, ještě když nebyl ten VAR, tak to byly ty chyby těch rozhodčích. No, ještě jako, no a teď je VAR. Teďka je to, a i s tím VARem mi to připadá, že to je fakt jako šílený. Jo. Zápasy trvají 120 minut ve finále, se rozhoduje ve 115., ve 110. No, já vím, a on se pak jde podívat, že jo, vrátí se a řekne, jestli jo nebo ne, a oni pak říkají, že pozoruhodný, jak mohl na základě tohle videa rozhodnout tak blbě. A ještě tam má další tři lidi, že? A ještě tam má další tři lidi, no, tak co to je? Tak proč to video máme teda, nebo co? No, já to nechápu, já jsem to říkal hned od začátku, když to začalo fungovat, že to je největší jako nepřítel fotbalu. Jo. No ale tak oni jsou tam čtyři nebo kolik a posoudějí to všichni čtyři blbě, nebo co? No, tak to ví jenom ti čtyři, no. Jo, takhle. Možná ještě někdo pátý. No počkejte. No to bude ten nejdůležitější. To je takzvaně plátce. Ale a venku je to taky takhle blbě s tím VARem?
Pořád, jako teďka, jak je ten VAR, tak pořád se něco řeší. A... No furt se chodí, vždycky ukáže, no, že jde na telku. No, no, je. Třeba zrovna v tom Turecku dcera je kolikrát 120, 125 minut. A rozhoduje se opravdu, oni jsou takový horkokrevní, takže oni jako při každé nějaké situaci tam jsou roztržky a tak dále, takže tam je to ještě horší, než tady si myslím. A necítil jste se tam nebezpečně v tom Turecku? Já chtěl na trošku strach, že oni jsou tak jako horkokrevní, že nemusí být problém. Když jste hráč soupeře? No, přiznám se, že když jsem tam byl týden, nebo pět dnů možná, tak jsem se chtěl podívat na Grand Bazaar. No. A ten Turam, který jel se mnou autem, tak mi říká, že tam nechodím, že mě všichni poznají. A já jsem se mu snažil vysvětlit, že mě... No jak dlouho jste tam byl v té době? Byl jsem tam pět dnů. Pět dnů? No. Pět dnů. A tak jsem mu řekl, že se tam půjdu podívat, že jsem tady pět dnů a byl jsem tam sám. A dodal jsem nějaké bydlení spolu s mým kamarádem Barim, Milanem Barošem, který už v té době tam byl, ano. Nějaký tuším tři roky. Takže jsem tam vletěl, no a když jsem viděl, jak prodávající už mě zbystřili, začali pískat, takže tam všechno se běhlo a jako fakt jsem si myslel, že to bude takový přátelský, ale nebylo, skočili na vás, začali vás jako líbat a fotky, takže jsem... Ale i chlapi vytočil, vás líbali, ne? No jenom, tam nebyli ženský, tam byli jenom chlapi. Oni vás vlastně přepadli takovou láskou. Přesně tak, no. Takže jsem se otočil a vlastně běžel jsem těch asi 300 metrů zpátky do toho auta, kde jsem nevěděl, že bude čekat, ale on tam čekal, protože tušil, jak to může dopadnout. Co bude? A to jste, no tak oni vás znali samozřejmě jako hráče odinut, ale věděli, že jste tam už. No, ale jinak to bylo v pohodě. I když vás potkali fanoušci jiného týmu, ať Bešiktaše nebo Fenerbahce, tak vás slušně pozdravili, jenom řekli, že oni jsou teda fanoušci jiného týmu, ale nic, chovali se slušně, no. No je to pozoruhodný. No a já jsem na to koukal, mě to zaujalo, protože my jsme takhle dohledávali si Rodokmen a taky jsme pak byli pořád na hřbitově. Protože no, tak, no, ono to jinak nejde. Většinu příbuzných má člověk na hřbitově jistě, vlastně. No. Že? Pokud máte šikovné předky, kteří se na ten hrob nechali správně napsat no, tak ne, data narození a umrtí, tak se to docela hodí. No ne, tak dobře, ale ono druhá věc je, že i to vyžaduje určitou dovednost najít ten, i když oni jsou, to znáte ty programy na ty hroby? Samozřejmě, jsou evidence, no. Ale ty evidence nejsou kompletní. Nejsou kompletní. A občas je to skutečně o hledání a zjišťování. Je tady skutečně člověk, je to ten, nebo máte data v pořádku napsaná, máte z té evidenci a pak potřebujete najít člověka, který se jmenuje Novák Josef. No, no to nemá cenu. To vám evidence nejde. Tak potom musíte doufat, že Novák Josef pocházející třeba z nějaké vesnice za Prahou, že bude třeba pohřben v rodné vesnici, tak potom musí obejít hřbitov. Je šikovná rodina, která chtěla zachovat i památku Nováka Josefa, tak mu napsal na hrob Novák Josef, narozen tehdy a tehdy, zemřel tehdy a tehdy. Shoda, že by jak ten člověk měl stejné datum narození, stejné datum úmrtí a stejné jméno a příjmení, je už malá. Velmi malá. Ideálně to má napsat třeba ještě manželku nebo rodiče, ano. Z toho se potom dá něco doplnit. No ale tak vy máte takové věci, na které padnete v rámci té své práce a současně se teda dozvíte, že by měl být ten člověk pohřbený někde, tak to jdete ověřit a tak dále. A když třeba teda s váma jdou lidi na tu hřbitovní procházku, tak jim připravíte takovýhle zajímavý hroby. Tak oni jsou ty slavný, hroby slavných, to zajímá všechny lidi, ale pak jsou tyhle ty pikantérie třeba a nějaký lotři, kde jsou pochovaný, taky víte? Tak záleží na tom zase, jak která osobnost. O řadě lotrů samozřejmě víme. Jo. Takový třeba hezký hrob na Olšanech mezi Florou a Olšanským hřbitovem u zdi, tam jsou pohřbený ty, který byli vystěhovaný z pohřebiště na Vítkově a které si nevezvedli rodinu. Aha. Takový společný hrob s asi 25 jmény. Jo. Začíná to Gustav Učíková, Klement Gottwald, Marta Gottwaldová. Prosím vás, tam je takové... Václav Kopecký, ty mají hrob, společný hrob. Ty mají společný hrob, jo. To jsem vůbec nevěděl. No. Já jsem čekal, že ty naopak budou mít ze své éry slavný hroby. A tak... To je to slavné pohřebiště na Vítkově, kde byly pohřbené, to se zrušilo. Aha, jo. A ty, kteří, jak si k ním se hlásila rodina, což byla valná většina samozřejmě, tak ti prostě jejich urny byly přeneseny na rodné hřbitovy nebo prostě do rodinných hrobů. Antonín Zápotocký je třeba ve Strašnici u krematoria, v rodinné hrobce. Jenom s nápisem Antonín Zápotocký, narození, umrtí, nic dalšího tam ne. No a vy teda, když děláte tuhletu geografii, tak se věnujete nějakým... Biografii. Prosím? Biografii. Biografii, no ne, ale myslím... Geografii dělám taky. No, no to vím, ale to, jestli se věnujete nějakým kraji, nějaký období... Geografii, tak já mám úvazek na
Přírodovědecké fakultě Ústí nad Labem, kde učím zeměpis Evropy a světa. Aha. Vlastně to, co jste se ve škole nenaučil, teda ten Sovětský svaz, tak to je zrovna moje ideální téma. Jo. Území bylo Sovětského svazu, kde učím ty budoucí učitelky, aby si nepletly, kde je Estonsko, kde je Lotyšsko. No. No dobře, ale vy se věnujete teda, myslel jsem, jestli z hlediska Česka se věnujete pak třeba nějakému kraji víc, právě z hlediska těch osobností. To jsou osobnosti, to neřeším, to se týká vlastně celého území. Celého území. Dá se někdo prošel našimi dějinami bez ohledu na to, jestli to byl Sudeťák z Kraslic, ano, nebo Bodrý Moravák od někud. No co byste řekl, jsou tady někde takový úrodnější? Budete časem taky ve slovníku. No. Vy taky. Taky, no. Jo, tak to jak jste řekl, tak mě znervoznilo. A hned jsem si řekl, že se musím chovat jinak, no. Ne, ale počkejte, jsou takový místa, kde byste řekli, že to tady je takový úrodnější kraj trošku na osobnosti a méně úrodný, nebo nedá se to říct? No, se to nedá říct úplně přesně. To se nedá. A ono ještě dřív se to tady míchalo, že jo? Samozřejmě národně Němci, Poláci, ale co ve slovníku neřešíme, jestli někdo je, jaké národnosti, vůbec možná zajímá, jestli to je Čech, Němec, on se stejně často určitě ani nedá. Nedá, a jde o to, aby ten člověk nějak zasáhl do dějin téhle země. Ano. Samozřejmě se prostě objeví některé osobnosti. No vy tam taky budete v tom slovníku. No tak to uvidím, jestli bude. Tak díky té televizi budete v tom slovníku, že jo? A vy jste si třeba svoji rodinu zkoumal taky? Svoji rodinu jsem se zkoumal, jo. Svůj rodokmen znám. Jo. Nikdo významný tam nebyl. No jak to víte? No tak rodokmen má udělaný zpátky 12 generací. 12 generací? To je do kterého století? Do konce 16. století. Do konce 16. A nikdo významný, jo? To je teda pauza jako hrom? No tak, my jsme byli rolnická rodina, takže jako máme v to štěstí, máme aspoň zachovaný ty informace o tom, kdo ty předci byli. No. Ale vlastně rolnická rodina číslo popisné 9 v té rodné vesnici, až v zásadě do pořád 20. století. Rodné vesnice do půlky 19. století, prosím. Pak jsme boční linie, takže z toho pod Blanicka jsme se přesunuli přes Kladensko a přes Beroun, kde se narodil táta, až do Prahy. Já už jsem rozený Pražák. No tak aspoň něco, ne? Že jste to dotáhli do té Prahy. Yeah. Tam už ta šance na slovník je větší potom, no. No tak tohle, ono to má v sobě velký dobrodružství, teda aspoň já jsem to tak pak nakonec poznal, že ono to začne být hrozně napínavý a člověk chce něco zjistit. Chce zjistit, no, doplnit, dohledat, anebo zbyt si zjistit, najdu tenhle ten člověk, je příbuzný s tímhletím. Jo, aha, tak proto se tak bylo dobře. Typu zakladatel české historie jako vědeckého oboru Jaroslav Gól. Mm-hmm. Proč jak se najedou tenhle ten synek venkovského lékaře od někoho slunce nad Cidlinou, proč najednou mohl studovat v Německu v konci 19. století? No jeho matka byla rozená Daňková a strýček byl Čeněk Daněk, podnikatel, kus ČKD. Aha. Informace, která se moc netradovala, pod to nebylo jednu dobu úplně jak si v rangu se zabývat předky některých osobností. Ano, to je pravda. Jo. Ale pak takhle právě přes tím vědeckým zkoumáním, dohledání rodokmenu, zjistíte, aha, tady je tahle souvislost. Ne, tohle je pozoruhodný a další věci, ale pomáhají vám dneska, je to digitalizovaný čas. Ne, samozřejmě, nemusíme už jezdit do archivů, ale valná většina matrik už je digitální, takže to sledujeme z obrazovky počítače. Prosím vás, vy teda ještě učíte, že jo? Já učím ještě vedle toho. Nebo přednášíte? Přednáším v Ústí nad Labem jeden den v týdnu. Mám nějaký drobný úvazek i tady v Praze na Přírodovědecké fakultě. Tam učím dějiny zeměpisu. Dějiny zeměpisu. Jak se poznával svět. Jo, to je taky zajímavý, ale. No to vlastně propojím ty svoje dva obory. No tak ono tím, je to teda výhodný z hlediska přípravy na tuhle televizní soutěž, no, dá se říct. Ale to vás asi nenapadlo, když jste ten obor studoval. A vy jste kdysi soutěžil, ale. Já jsem kdysi prošel jednou soutěží, zase na konkurenční televizi, ale to už je asi promlčený, jak ten pořád, tak. Jo, pořád zvaný Riskuj, Já jsem prošel jedno kolo, vyhrál jsem velkou věcnou cenu, bylo mi 21, tak 21, který je student zeměpisu, má najednou možnost odjet na zájezd za víc než 100 000, no tak neberte to. No to bude, no samozřejmě. A od té doby jsem se televizi radostně 25 let vyhýbal. A teď jste si dal takový repete. A teď jsem se takový repete, no, vyskytuju se v televizi tak jednou až dvakrát týdně. No. Jo. A počítače to dneska jde, to, co mi samozřejmě v té grafické podobě
pod výtvarníkem vypadal blbě, ale prostě když si potřebuji mapičku k článku, tak jo, tak většinou zvládnu sám udělat. Prostě zvládnete sám, no čili tam problém nemáte, ale vy jste se učil teda dobře? Tak procházel jsem bez problému. Bez problému. Říkám nějaký trojky výtvarka, pracák, občas nějaká slabší fyzika, ale na gymnáziu jsem to držel na vyznamenání. Jo. A maturitu mám za 5 jedniček. Jo, já mám to, já mám pěkný předmětů, já jsem byl takové to dítě, které... Já mám 4 čtyřky, no. Ale to zase je to výtvarný, jo? 4. To takové jako... Jo, když jsem znal jedno elektrotechnika, který měl maturitu za 15, ta trojka z češtiny a 3 čtyřky. No, já za 16, no. To není úplně člověk, který by si člověk přál, aby mu montoval elektřinu doma. No a tak to mám radost, že ty domácí práce to vám taky nejde a víte sám, to je vrozený, to je daný, že jo? A co vám teda ještě jde, kromě toho, že máte tu ohromnou paměť? Nebo ona to není jenom paměť, ona je to vědomost. Vědomosti, znalosti. To vám nedělá. No a je nějaký obor, kde vám to jde hůř třeba, co si, jako kromě techniky, to je něco jiného, ale no. Že někdy ta vědomost... Jsem slavší medicíně, biologie není úplně moje. No to taky mě nikdy nešlo. Se ptali, kolik to má blany, a to hádal, hele, to bylo hrozný. A co jsou u mě trošku otázky na těsno, je taková ta úplně nejmodernější kultura. Jo. Přece jen jako už muziku řekněme od roku 2000 dolů, znám trošku hůř. Jo. Já jsem v hudbě zůstal středně starým dinosaurem. No to znamená, 60-ky, 70-ky. 70-ky, no ale co jste měl dát jako za muziku takovou? Tak já jsem muziku prošel různě, ale nejvíc řekněme takový jakoby pop folk na této hranici. Jo. Milovaná skupina jsou The Seekers. Aha. No ne, tak to je. A poslechnu si 60-ky, 70-ky. A já, jak jsem zvyklý, prostě hledat k té muzice ještě něco dalšího, tak mě prostě baví velká muzika s příběhem. Aha. Takže mě strašně od dětství imponovala skupina Spiritual Quintet. Ano. Je prostě ty písničky mají ještě k té písnice ještě tu nadstavbu, je to prostě od někud převzatá záležitost, která má nějakou souvislost, ten text má nějaký význam. Jo, že vlastně to má nějakou hloubku a vy se v tom trošku můžete... Hraje, že prostě tam najde tu starou židovskou pohřební píseň, která má potom 5 různých variant přes 19. století a dostaneš se až sem. Co vy všechno v těch písničkách si užijete, člověče? To je zajímavý. No a tady, když takhle jste v té televizi nebo to, tak vyčerpává vás to? Je to namáhavý, samozřejmě. Ono je to docela namáhavý, že jo? Není to, že bych se prostě sednul, odpověděl 10 otázek a zašel domů. No to bych mohl udělat já takhle. No. Je to práce. Tak nevím. Taky máme takové soutěžící. Máte takový soutěžící? Takové soutěžící, který odpověděl. A co vám říkají doma na to? Jsou rádi, že takhle soutěžíte? Tak rodiče jsou nám pyšní. Když se to někam dotáh, manželka a děti to berou. Jo, jasně, protože táta je v televizi, ale zůstali v utajení a jo. Nemají tendence, že by chtěl být zveřejňováni. No to chápu, ne, ale myslel jsem, jestli vám říkají, to minule dělal dobře, nebo teď to zmrzkal posledně. No, občas se ozvou, že se mi zeptají na nějakou záležitost, ale je moc to neřeší. Tohle prostě je trošku moje fungování stranou. Jo, to je bokem, tak ono je to trošku vaše fungování stranou, že jo? No tak jsem takový trošku, ne, tak jsem moněle. No ne, tak máte tu svou práci a tak dále, to je takový odskočení si, no. Jasně, trošku se pohybuju mezi doktorem Martínkem, doktorem Přivědem. No, no. Řekám, v odborných kruzích mě znají pod příjmením samozřejmě, v kruzích řekněme lidovějších jsem znám přes dívkou a většinou, když mě třeba prosí o společnou fotku, tak samozřejmě se ptají, pane doktore, jste to vy a na občanský jméno neúplně reagujou. A to je prostě role. No jo, já no, myslím, že takový Petr Rychlý to mám mnohem horší. Jo, to je pravda, no tak druhá pravda je, že ono je to spojené taky s tím, že ta přezdívka vyjadřuje to, proč to je vás prostě role, to je prostě role, kterou v té hře mám. No a tak máte z toho trošku radost, ne? Mám, mě to strašně baví. No kdo by neměl? Mě baví oboje, mě baví jak moje práce v civilu, tak práce pro televizi. V tom jsem se do jisté míry našel. Aha. A prosím vás, co to je nefrotický syndrom? No nefrotický syndrom... S tím mám zkušenosti já. No to snad ne, jo. Nefrotický syndrom je onemocnění, které se projevuje, to onemocnění nevím, které se projevuje velkými ztrátami bílkovin do moči. No. Kdy potom dochází k projevům toho nefrotického syndromu, začnou otékat nohy, začne se může hromadit tekutina v dutině břišní, ten člověk je oteklý, zvýší se mu výrazně. Já to znám, totiž jeden syn to měl a já byl ten primář u nás, já byl nefrolog. Jo. Co se díval vždycky, na kolik křížů to má. A
A podle toho jsme nasazovali kortikoidy. A pak jsme stahovali a pak byl relaps a zase znova. Já vlastně jsem takový kolega amatérský. Tak jsem se potřeboval k tomu dostat nějak. No. V dětském věku jsou to ty takzvané minimální změny, což pravděpodobně byla tato diagnóza. V tom dospělém věku jsou potom ještě další diagnózy, které mají tento problém. Ale oni říkali, že vlastně se neví, čím to je, proto se tomu říká nefrotický syndrom. Nefrotický syndrom je pouze projev té choroby, no. Ale těch chorob, které dělají nefrotický syndrom, může být daleko víc. Daleko víc. No a když je, dneska říkáte, to jsou civilizační nemoci, no ale tak na druhou stranu, člověk může žít s jednou ledvinou, ne? No, bezpečně. Řada lidí se narodí s jednou ledvinou a neví to. Jo. A zjistí se to při nějakém vyšetření, třeba v dospělosti, což my jako nefrologové vidíme poměrně často. No a pak máme také dárce ledvin žijící, že, o kterým chirurg odstraní tu jednu ledvinu a my jako lékaři musíme garantovat, že s tou ledvinou teda dožije normální život a že mu to nějakým způsobem nevadí, takže ty ledviny jsou tak důležité pro to tělo, že vlastně to, že máme dvě, je tak pojistka na to, aby kdyby jedna, takový přirozený. To, co cítíte, taky máte pít. Já mám třeba žízeň občas, to je signál asi, že se mám napít, ne? Doporučuje se napít většinou. No, a když nemám žízeň, tak nevím, proč bych lemtal něco. No, ale vy neděláte jenom ledviny, že jo? To transplantační centrum dělá úplně všechno v IKEMu. Ano. To je jako naše špičkové pracoviště, ne? Tak my jsme hrdí na to, že pracujeme v IKEMu v tomhle zařízení, no. Které kromě transplantací dělá i kardiovaskulární program a diabetologický program. Ale co se týče těch transplantací, tak tam opravdu to gro jsou ledviny a játra a potom v menšině teda to srdíčko a slinivka. Ale játra jsou těžší než ledvina, ne? I když oni říkají, že játra dorůstají, nebo co? Tak to je otázka pro chirurgy. Já jsem nefrolog, ale ty... Jako co zjistí, že ty operace, tak nepochybně je to obtížnější operace, taky byla zavedena daleko později než transplantaci ledvin, které byly první, které byly provedeny vůbec historicky. A ty játra dorůstají, ale to se netýká už těch transplantací. Ty transplantace nahrazují selhaný orgán, které prostě už ničemu není. No a vy operujete pořád ještě? Ne, neoperuji, nejsem operatér, naopak mě to vadí, když jsem srovnáván s chirurgem, protože já jsem nefrolog a nefrolog je internista, který léčí choroby ledvin, aby ta transplantace třeba nebyla ani nutná, ale pokud už nutná je, tak se zase staráme o pacienty před transplantací a po transplantaci. Sledujeme v našem centru. No a pak je teda dialýza, že chodí lidi na dialýzu, ano, tam si vlastně nahrazují tu ledvinu tím přístrojem. Ano. Pacienti, kteří mají nezvratné selhání ledvin, tak oni nemohou žít, jinak by zemřeli, takže vlastně mají jako léčbu dializační, což je buď umělá ledvina nebo břišní dialýza, to si mohou dělat doma. A my tomu říkáme, že to je most k transplantaci, protože zhruba 20% z těch pacientů, kteří mají nezvratné selhání ledvin, jsou mladší a jsou v lepším zdravotním stavu, tak mohou podstoupit transplantaci. Aha. A s tou transplantovanou ledvinou oni potom žijí dlouhou dobu, řekněme 12-15 let, když ta ledvina selže, tak se mohou vrátit zpátky do dialýzy, což je... Ono se stane, že vydáte novou ledvinu, ona odejde a zase se po 15 letech dává nová, jo? A pak se dává nová, další. No to je jak s autama. Je to tak. My tomu říkáme, že to je dializačně transplantační program. Aha. No a mladí lidi na to moc netrpějí, ne? No, v dětském věku onemocnění ledvin je relativně vzácné. Ale samozřejmě je celá řada nemocí, které ty děti mohou mít a v dospělém věku je to potom stále častější a častější a ve vyšším věku už to je tak časté, že říkáme, že 10% populace vyspělých zemí trpí chronickým onemocněním ledvin a většina z nich to ani neví. To je tak, se říká přiměřené věku. Přiměřeném věku. Nebo že má ty orgány přiměřené věku, to znamená skoro nefunkční už. No, jo, takhle. No, tak, tak je to pravda, že se třeba říká, že 80-tník má polovinu funkce ledvin 40-tníka. Takže zase něco na tom, co říkáte. Polovinu funkce 40-tníka. Takže když má někdo funkci... No tak je dobrý se napít letech, dopředu, jako. No. No a prosím vás, a srdce, tak to je nervák, ne, trošku? Transplantace srdce? No. Transplantace srdce je spíš takový... Já myslím, že to jako technicky je podobně náročné jako transplantace. Já teda si pro ty chirurgy, ale těch emocí je tam daleko víc a je to tam takový, všichni mluví o srdíčku, že jo? Ano.
a srdíčko a krev a je to červený a ta ledvina v tom moč. Jo, to je, to jo, to je pravda. Ledvina je takový hnojníček. Je to takový, je to méně zajímavý. Tam to je jako ústřední orgán a symbol všeho. Je to symbol. A ledvina je takový, no, symbol. Tak co. A druhá věc je, vy jste říkal, že zjistíte, že ten člověk má jenom jednu ledvinu a on to neví, jo. To se může stát a stává se, no. Jo, a to zjistíte na tom vyšetření už? Tak z vyšetření funkce ledvin se to nezjistí, že ta ledvina převezme funkci té druhé, jako když se tam člověk také narodí. Oni jsou tam jako obě a ta jedna nic nedělá, jo. Není ani vyvinutá. Není ale, ani vyvinutá. Ale ta druhá ledvina se může zvětšit. Hlavně, jo, takhle, když je ona zabere. Je veliká, takže když je normální ledvina velká 12 cm, tak tady ta solitární, mi říkám, ledvina může být třeba 16 cm a ta je velká. A potom funguje normálně a zjistí se to jenom se zobrazovacích metod, jak jste naznačil, což je nějaký ultrazvuk třeba. Aha, jo, takže na ultrazvuku to je třeba... Tam nenajdou ledvinu, jenom jedna. Nenajdou ledvinu. Ale dostat jenom tahle, ne? Nebo jak to tam je? Přesně tak, nula, no, univerzální dárce. Můžete... Já můžu dát každému a nemůžu dostat od nikoho. No. Přesně. Co to je za krev tohle? Jako? Přesně tak. To je, jako, to je modrá nebo co? Jako? Tak. A to je s ledvinou taky, tak jo? Ale, a tam musíme dodržovat taky tu kompatibilitu v krevních skupinách, ale umíme to obejít. Jo, že dostanu Bčko od někoho. Postupy, ano, dostanete Bčkovou ledvinu, ale bude muset ty protilátky z vás odstranit, to umíme. Aha, jo, potlačit ty protilátky, aby oni se nebránili. Tak, umíme, no, tak co s tím bude práce, jenom protože člověk má trošku lepší krev než druhý, že? To je hrozná věc. No, ale tak tohle je vlastně velký pokrok, že se ta ledvina dá použít svým způsobem pro každýho, když se povede to s těma protilátkama. Je to tak, no. Byste mohli dělat takový srazy propagační. To už sraz by, transplantovaný. To už by se museli na stadion skoro. Na stadion, no. Ale tak ono si to nikdo z běžných lidí nemůže, nebo nemá na čem uvědomit, tak kdo by si to uvědomil, kolik těch lidí je zachráněných doslova. Ano, to tak je, to je velký úspěch ty naší medicíny současné. Ale, no a tak to jsem pyšnej i na tu naší medicínu, ano, a IKEM zvlášť teda samozřejmě, ale tak při všem tom nášku, co pořád posloucháme, ta medicína, kdekoliv se člověk zeptá lidí, jak si s nějakou odborností, tak vždycky říkají, že s tím nadáváním opatrně. Je to tak? Jo. Je pravda, že tam je problém s penězma, že to je všude problém s penězma? Já myslím, že u nás je jedna velká výhoda, že pacienti, kteří trpí opravdu jako závažnou chorobou, tak mohou mít jistotu, že o ně bude postaráno. To je, bude to je velká výhoda. No, a to si myslím, to je docela klíčový, že jo.